Přikus Křip v tuhle chvíli startovní číslo 2 na startu. V Praze byl 9. minulý týden a minulý rok se mu tady úplně nezadařilo. Statistiky říkají, že se Křikus v autě objevil na startech rally, jakýchkoliv rally, 277krát. Neskutečné přístovkové číslo dosáhne. Takže v tuhle chvíli Křikus se spolujezdcem Grečikem a v tuhle chvíli jsou v trati. Teď už vzácné desetiny vteřinky, páté místo Grigorovi určitě nebude rozhodně stačit. Já si myslím, v Praze 9. bude chtít níž, a jestli v Praze 9. bude chtít určitě zajet, tak aby odvezl na finále, na závěrku, na konečné exhibici rallyové soutěže. Bude chtít odvést Vavříny do Polska, tak aby se pořádně pochlapil. Veselým řidičem a díky